Tak, ahojky. Jsme na kolonádě v Mariánských lázních. A tady se půjdeme podívat k pramenům. Tak tady se díváme na Rudolfův pramen. Je to pramen pojmenovaný podle následníka rakouského trůnu a vyvěrá v městské části zvané Úšovice ve vlastním dřevěném pavilonu, odkud je potrubím přiveden až sem. Doktor Josef Johann Nehr, 1752 až 1820, který se asi nejvíc podílel na založení Mariánských lázní. Takže tady to je Rudolfův pramen a tam na druhé straně máme křížový pramen. Vidíme, jak nám chutná. A rovnou ochutnej. No, protože je v tom hodně železa. A tam se dostou ještě jiný. Můžu? Tak tady jsou další prameny. Tady je Karolínin pramen. Tady je studený a tady je teplý. Vidíme, že se nám to tady kolem osoluje. A takhle se tváříme na tento pramen. Tady pak to tady máme takto zpracováno. Karolínin, Rudolfův a křížový. Takže kromě toho vyvěrání v těch konkrétních místech, tak tady je ještě celá řada vyvěraček. A tadyhle dole máme vlastně to, jak vypadá vývěr, když nám ten pramen skutečně pracuje, jak vlastně vylejzá ta voda ven. Takže tady v tom altánu, nebo pavilonu, bych řekl, ne altánu, pavilonu, je všude vytahaná ta voda z těch pramenů. Takže jsme to obešli. Díváme se znova a tadyhle se podíváme dolů na další vyvěračku, kde vidíme, jak nám tam bublá vlastně ten plyn, který vytváří tu chuť té minerálky. A takhle to tady vypadá. Takže a tady jsme vyšli vlastně na kolonádu lázeňskou. Mariánsko-lázeňskou kolonádu. Tady prodáváme palačinky, pizza toasty a teplé oplatky. Tak to by bylo záhodno, aby se v Mariánských lázních, potažmo v Karlových Varech, Kinžvartu a tak dále prodávaly lázeňské oplatky, protože ty k tomu vyloženě patří. A tadyhle máme vlastně ten pavilon s těma pramenama. Jídelní lístek, kafe kolonáda, kafe espresso 48, kafe amaretto 79, poháry kolem 100 korun, ale není to tak šílený, jak jsme si představovali. Ale v rámci toho, že máme ten nešťastný a podvodný koronavirus, tak tady nejsou téměř žádní lidi, taky je toho velká většina zavřená. Takže tady jsme se dostali k fontáně, která je kvůli stupidní akci basketbalistů uzavřená, takže všichni, kdo sem přicházejí, tak jsou z toho velice nadšeni, že se tady sejde uzavřená společnost, která si tady bude předávat medaile.
Tak je právě vy. Basketbalista roku. V podstatě u nás si myslím nepodstatný sport v Česku. Sport, ne, to si baví tam spolu. Sport, který zajímá velice malou skupinku lidí, to je jako kdyby si tady předávali třeba kuličkáři, že mistrovství světa v kuličkách například. Takže tady to bude všechno zavřený. Ale omlouvaj se, tady bude filmuju tu akci, která místo, aby za sebe řeknu, místo, aby byli rádi, že tady mají nějaký hosty a že jim mají co ukázat, protože v současné době to není taková sranda, tak to zavřou, vypnou a máte smůlu. Jo.